omlouvám za to zpoždění, ale zablokovala mě ta jednička, a to na dvou místech, a byly to velký prostor, tak se omlouvám, že jsem vás připravil o ten čas a snad vám to nějak vynahradíme. Uslyšíte věci tady s mým novým parťákem Michalem Nejtkem. Budou takový ty moje kytarový, jak bych řekl, úlety a všeho chuť. Teďka to bude věc, která se jmenuje Kolem jdoucí.